Tak jo, máme tady Mafii trojku a zase jdeme odstranit poslední kšeft. Jinak, za to, jak to byl minule trošku rozmrdan ten obraz, se omlouvám, ono to bylo nějak posunutý při tom nahrávání. Nevím, možná jsem o to zavadil v tom OBSku a nevšiml jsem si toho, že je posunuté jakoby offset, nebo jak to nazvat. Dneska by to mělo být v pořádku už samozřejmě. Tak, jedeme za tím Hezounem. A tudíž se zase rovnou předá další čtvrť. Takže budeme zase pokračovat možná nějakou hlavní dějovou linkou, že bude nějaká mise, ale nevím. Ono fakt těžko říct. Ta hra mi docela vytrolila v posledních dvou epizodách předtím. Aha, to je kousek tady. Tak nic. Ještě by to chtělo nějakou munici, co? Takže tohle vypadá určitě na boss fight. Tak si zavoláme klasický supplies. No, pojď sem, pojď sem. Tak jo, a jdeme na to. Takže zase klasickou tlumičovku. A už štětky postávají. Kudy jsem tam musel přes tu zeď tady, co? No, na tom bude asi víc cest do toho podzemí, si myslím. Tak já to vezmu jinou cestou, ale to je pravda. Tak nevezmu. Já jsem nedržel hubu, ty. On je stejně tamhle. To bylo rychlý. S ním opatrně, já se nechci jako úplně dělat ten bordel. Protože... No to je docela těžký už. Minule jsem chcípnul dvakrát a jako nechci zopakovat stejný fail, že jo. Aha, tohle je spodní cesta. Zajímavý. A já potřebuji nahoru. Aha, to už je boj. Špatný. A teď nikdo neřval ani ty jako... A nechápu, jak si mi mohli všimnout, tyjo. To je další buzna s brokovnicí, no tak. To bude další... Moment, kde je? Pod. No, zabiju toho týpka, jdu do prdele, tyjo. Tady má smysl se s tím nějak extra strát, že jo. Hey, who the fuck are you? Who the fuck are you? Já jsem Lincoln. Kde ta buzna? Kde? On zavolá ty hlídky určitě. Tak už jsou tady. Skvělý. Jak se na to ty policajti vysrali, no to mi poser teda. Já tohle je fakt dobrý kvér. Mě zajímá, kde ta buzna, ty ho mám odstranit, ty jo. Ten je úplně někde v prdeli, ty jo. Stop him,
Dělej. Jo, to je on. Rychle kvěčko. To se mi líbí, se já rychle to kvěčko, tak oni přestanou jako reagovat a... Tady už mě nemůžu zastřelit při té animaci. Tvoje trouble právě skončily. Dobrý. Já jsem říkal, tohle půjde burkem, že jo? No to bude se přiřazení celý čtvrtina, jestli se nepletu. Protože drogy už jsem udělal, tohle byl sex. Jenom pokračování z minulý epizody. Protože takovou tu dvouhodinovku, co jsem měl provést tou atomovkou, to už dělat nechci. Ono se to pak dlouho renderuje a ještě díl se to uploaduje. A jako bonus to pak ještě strašně dlouho počítá YouTube na HD kvalitu. No video. Nikdo mě nehledá a tamhle už nás čeká příběhová mise. Zabij soudce. Tak to je paráda. Ale už ta mafie je fakt taková, no, jak to říct, generická, no, jako, ono je fakt úplně jedno, co to za kšefty, ale ty průběhy jsou furt stejně, jak můžete vidět, jo, to je, jako Ubisoft by tohle mohl závidět. Až si dáme někdo Far Cry, tak to je hodně podobné, a tam ty mise, tam ty hlavní mise jsou víc prostě, jo, takže, když se vynechá ta, ten balast okolo, tak jsou to docela dobrý hry, aspoň většina z těch her ze série Far Cry. I got a name for your judge. Cornelius Holden. He just made a call to Luke. I get worked up. I barely avoided that lunatic, Luke. Then I'll pay me enough. I'm gonna stop you right there, Cornelius. Never know who might be listening in. You need to get this shit under control, yeah? Because until you do, your brother's case isn't going anywhere. There's no call for that kind of talk. I'll send over a car, a couple of my best men. Cornelius is 60. The dipshits of this state first elected him to the Fifth Circuit in 1951. There's something else you should know. Those two men are Lamont Harris and Trey McCall. They were killed by a man named Hollis Dupree. Yeah, I heard he gunned them down when they showed up to his house asking for help. Hollis claims he was in self-defense, said he thought they were there to kill him. Cornelius is the judge that's presiding over the trial. So killing him might kick up a lot of noise. Cornelius is an entitled southern asshole. Killing him is going to do a lot more than kick up some noise. Hopefully, it'll send a message that is long past the time that those cocksuckers went extinct. That's the car down there that Lou was talking about. That thing armored? I pulled the work order for it. It's a complete custom job. Tough as hell. It'll take a pounding, but it won't be impossible. Cornelius is scheduled to leave any time now, so this is your window. You follow a set route? Not since the trial started, but he still makes a stop or two on the way home. So, you can either hit him then, or go after him when he's driving around. All right. Tak co? Budeš nějaká animačka, nebo už se půjde rovnou na věc? Nebe. Dělej. Ubohý zmrt. Počkej. Tohle si žádá drobnou posilu. Jistota je jistota. Nepůjdu tam jenom s holýma rukama. Takže doplnit munici, no, by stačilo. A mohl jsem si zítra i tu estu, ale...
Joha, já ho musím sledovat. No tak to bylo... Jsem spíš posilil, no. A tak mám to takhle naskriptovaný, když budu střílet na zelený trojuhelníčky. Ale jeď, vole. Jeď. To bylo takový poněkud divný řešení situace, ale nakonec se to povedlo. Já jsem ho asi měl zastřelit přímo v tom davu, co? Tak, teďka ještě ujet s těm kokotům. Ale jeď, vole. Ne, šlínko, ne. To ještě, že mám takhle rychlý auto. Do prdele, mám jsou další kokotí. No to možná po mně chce, abych po něj fakt střílel, no. Uteč, dobrý, jo. Mise dokončená, tak to bylo rychlý. Promluv si s Donovanem o stříčku Liuovi. No, protože to je daleko, předaleko. Za devatero horami a blablabla. Tak já to tady zase skipnu, ať vás nenudím tím, že prostě někam cestuju 2 kiláky přes celé město. Takže uvidíme se až tam. Tak jo, už jsme skoro na místě. Tohle asi bude ten strýček Lou, o kterém jsem mluvil, a to je docela dobrá mise. A já nevím, jestli ona bude teďka, nebo se ještě něco musí udělat. Ale odehrává se to na parníku. A to je vždycky dobrý. No nic, animačka zase. Mě jebne. And with Holden out of the picture, Sal had to find someone else to legalize gambling. And that person was State Senator Walter Jacobs. That's right. You had one fucking job, Lou. Now it's to keep Holden in one goddamn piece to left in that room. What was I supposed to do? He wouldn't listen, Sal. It ain't my fault. Nothing's ever your goddamn fault. I swear, if you wasn't my brother, I'd clip you myself. Now listen here. I know a guy. A state senator named Jacobs. He's on the Revenue and Fiscal Affairs Committee. Has a lot of influence. Can we get to him? Already have. He has a thing for fucking on women who ain't his wife. I don't want to twist this guy's balls out of the gate, you understand? We need to be smart about this. Yeah, of course. How about I throw him a fundraiser on the riverboat? Show him a real nice time. Get him laid. All that shit. This goddamn casino got me tapped, you understand? This goes down to shit or we're fucked. All of us. I'll pick the guests myself. Make sure they know what's what. Then we'll take a nice long cruise down the bayou, get them all liquored up. Once he sees that payday, Jacobs is gonna do whatever we want. Lou Marcano knew everyone. I mean, politicians, merchants, lawyers, bankers. He insisted on being called Uncle Lou and was basically the Santa Claus of the French ward. According to the police reports, Mr. Marcano and Mr. Jacobs were killed during a fundraiser on a riverboat. The thing about the bayou is it's a very big place. You could blow the living shit out of everything in sight and no one would even notice. Ready to go when you are. Příběhová mise, zabít strýčka Lua. Čekám, tam mám jako jet s tímhle, snad ne. Pojedeme snad tímhle, ne kurva. A nastup. Je dobrý, pak to jde. Já nevím, proč tady jezdí nějakou teplou dodávkou. Když ty můžeme vzít fofrem. Tak to
sail past. I've already got a ring to blow. You just need to connect the primer cord to each block. Počkej. To vede jinam. What was I talking about? There's an old coal dumper that they have. O čem jsem o tom mluvil? Nabourám znovu a zase. O čem jsem o tom mluvil? Detonators down by your feet. All right. Isolate and kill. Lincoln Clay specialty. What's wrong? Yeah, it's the boat thing, isn't it? I'm not saying it is, not saying it ain't. You need to get over it. You were on, what, 40, 45 PBRs in country? 52. That's not the point. You don't know what it's like to get onto a boat knowing full well the damn thing's gonna sink. It gets old, man. Look, you blow the coal dumper. Počkej, ještě zavoláme. Ne, vozidlo nechci. Chci ty zbraně. Tohle bude potřebovat nějaký arzenál. Vydělej. Co tam máš? No, tak se na to tady podíváme. No, tady po žebříku, že jo? A Lincoln se s tím srát nebude. Nedovolené vniknutí, to už bylo u toho sexu, ale no, asi je to všude, koukám. Chtějí vědět, kde jo, dole jsou ještě. Nápadně, ať mě nevidí ty rybáři, co? Pohodička. Odpal C4, no, tak to je úkol. Mohli být trošku originálnější. Jo, a najednou se tady spavne ten parník. Donald Trump normálně, skoro. Což asi nejspíš byl záměr. Tak. Třeba s tímhle Titanikem. Jo, tam se nalodíme vlastně nudy. Do vody nemůžu, tam jsou aligátoři. Ale to občas si vidět taky ty, jak ty lidi sežerou, ne? Já až se tam dostanu, jestli to tady nějak bude obejít, ne, já musím určitě předem danou cestou. To víš, tudy ne. To tak tudy to nepůjde. No to, jako to, že já to budu muset celý oběhnout, ne? To je trošku zrada tohle. Jako přes vodu nemůžu, to vím na 100%. Ale, jak to šlo tudy, ne, taky ne.
Jo, to mě poser. Zase je to tmavý jak píča ve tmě. Je úplný hovno tady. Hele, tak asi to mám. Dobrý, jak já to sem stříhnu. Já tam nebloudím. No a tady prostě vstup upadu přes vodu. Tak to jsem se spletnul. Hele, mám tady lékárna. Kde? Ten mi hezky nakropil. Ty vole, mají granáty. Začíná být docela ostrý už. Oh my god, jo, ten skript nějakých tý... Nějaký ty ženský zámi furt, že to oh my god, ty jo, to je hrozný. Už bylo v minulé misi. Dělej, dělej! Proč se kryje, ty vole, když mu to stejně úplně k hovnu, ty vole. Chyba mu to nepřebije, ty vole. To je vyjebaný, ty vole. Jako fakt tohle je... Ta hra ono má fakt chce, abych se jenom coveroval, ty vole. Cover, přebít, cover, přebít, cover, přebít. No dobrá, tak jdeme to znovu. Hle, já to zkusím potichu, dokud to půjde. Najednou to neboj, i když to nikdo neviděl, neslyšel. Dobrý, hele. Sice je boj, ale neví o mě, ho. Je krásný. Tak ví, no. Zmrde. Jedna lékárna. Tam byla někde vesta ještě, ale to je jedno. Cover jako idiot. Další cover. Další cover. No, prostě hrát tak skurvenou konzolistickou sračku. To je jediný řešení. Cover, shoot. Cover, shoot. Přebít, cover, shoot. No. Tady. Ještě, že jsou tady ty lékárny. A, ah, to jsou civilové, no to je smlou. Nemáte bejt na blbej lodi. To bylo dobrý. Jo, zase cover. Shoot. Cover. A nikdo nevystrčí levo.
Ještě tam je. Dělej, vylez. Vole. Rychle přebít. Vybitej. Kam já to musím, je to jídle. Zajímavé. No. Tak teď babu rať, ale... Jak se tam dostanu? No možná venkem. Že to jenom ukazuje blbě. Typuju si, že se musí nahoru. Typnul jsem se asi blbě, co? Jako tyhle tmavý... Scény fakt už nenávidím. A jako půlka téhle hry jsou prostě zasraný tmavý scény. Mě by to udělali prostě těžší. Aby tě nepřátelé nebyli vidět, tak je všude tmula tady. To je fakt originální... jak B-čkový nebo C-čkový porno. Přebít, cover. Hej, vylez, vylez. Jako vtipný, jak Mafie definitivka byla úplně o tom samým, ne? No jasně, hoď. Ty vole, buzerantíny. To je kolik jich tam je těch buzen? On se nebude teďka krejt, teď se nebude krejt, vole. To si ze mě děláš prdel, vole. To je tak vyjebaný, mé tady, ty skripty. Prostě, je tam zeď, ale proč by se kryl buzí, jo? Aby to náhodou nebylo těžký. Další, ty ještě že mám... Kolik jsem měl těch hadrnů? No, hele, teď mi to vyhodí z coveru, preventivně. A jako, já tuhle hru nesnáším už, ty vole. Oni to vyloženě mé schválně naskriptovali tak. Aby prostě hráč byl nucený se coverovat, pak ho to ještě v těch coverech otravovalo. Jako originální, ty vole. Posraný skripty už. Já musím, jo, tadyhle nahoru musím. Dneš se ty debile. That's far enough, you wop asshole! What the fuck, Lou? Take another step and he gets it. You think I give a shit about some politician? Please! Please, I don't even know what's going on! Hasta la vista! Tak to je dobrý. Tohle by se dalo hezky nekorektně komentovat, takže radši budu držet hubu. Jak hudba z nějakého San Andreas.
Nějak jsem si vzpomněl na rádio KDST, ale nevím proč. Stříčku Lou, máš to za sebou, zdej to. Kdyby mi to nabídne, bych zmáčil kvěčko třeba. Počkej, já už jsem jenom žádný query, aha. No, schoj se, dokud je boudy, hele. No tak Ečko, ne kvěčko, jak originální. Hello, Lou. Listen, I got money, you can have it, all of it. Just don't kill me. I don't want your money. I want you to send a message to your brother. Yep. Anything. Oh, just say it. Just say it. Lord Almighty. A máme tady zase klasické animočky. When Lincoln left his gutted body on a statue commemorating Andrew Jackson, people were horrified. I mean, how could that be anything but a political statement? I understand you supplied the heroin Georgia was selling. Sí, certo. Never wanted that in my city. Shit like that fucks with people's heads. Makes them crazy. Stupid. Brings down too much heat. Bourbon? No, I do not drink. Georgia tell you why I wanted to meet? He said the nigger killed your brother. That you wish to disguise a deal between the two of us? They found Lou tied to a statue over in the French ward. He was gutted like a goddamn catfish. I apologize for your loss. Lou fucked up. It's his own damn fault. Look here. I'm building a casino across the lake. I had it all set up to get gambling legalized. Now it's all a goddamn mess. You want my money? We need to get to the governor, and it ain't gonna be cheap. I want to hear you say it. Say what? That you want my money. Say those words, please. To je dobrý, ty vole. I want your money. This is good. I will bring you the money, and in exchange, you will let me sell heroin in your city. And you will not interfere in any way. Sure, whatever you want. That's not the only. You also wish me to kill the nigger. I will do that for you as well. I enjoy killing the niggers. To je tak pěkně rasistický, ty jo. That's where Sammy's used to be. Ale je to furt samá skurvená animačka. Every now and then something knocks the hell out of this country. Rattles it so hard, isn't much left but the foundation. And as painful as it is, we hope that this time things are gonna be different. And that when it's time to rebuild, we won't just repeat what we've done in the past. And that maybe justice and peace will finally prevail. Justice and peace are hard, ain't they? Sometimes too hard. So we take the easy way. Že by už konečně se hra. Je to jako hezký celovečerní film zatím. Ale přiřazení území, jak tohle půjde pro Burkeho. To je mi jasný. Hey there, come on over and sit.
Come morning, this city's gonna learn that their dear old Uncle Lou didn't die out there in the swamps when his riverboat sank. And with Lou dead, Sal's gonna be scrambling to figure out his next move. Meanwhile, we're gonna take control of the plowhouse, the cistern, and all the drinking and fucking in the French ward. The district's locked down just as you asked. Me and my boys are just waiting for your word to make ourselves comfortable. Here's the thing, Lincoln. Getting you boys in here vying for turf is guaranteed to end up a pissing contest. Just easy on everybody if you give me the territory like you did last time. Maybe I missed the call or something, but I didn't even know you were working that part of the city. Ne, počkej, já nevím, hele, já to dám tomu Burkemu. Když tak se na nás na Sere Cassandra. Jo, co tam je beze změny? That's gotta mean something. Make the right choice here. Ain't a territory in this. Well, this is all said and done. Think about it. No, dáme to jim. Going to the Irish. You're a goddamn genius, lad. So are we done here? Better luck next time, I guess. Time to get back out. No, dobrý. Tak ono se to asi fakt dělí na dvě části tam. Cassandra na straně. Vy to taky ne. Dobrý. Tak to jsem udělal dobře. Jak to vlastně vypadá na té mapě? Jo, dobrý, takže je to takhle. Já jsem si totiž myslel, že se obsadí takhle celý ten, paráda. No a teď je otázka, co se bude dít dál teda, no. Tady je... nějaká mise. No tak jasně, jdeme na tu misi, tyjo. Ještě nekončíme. Jmenuje se Lincoln Clay. No ale tak to je dobrý název mise. To už prostě samo o sobě tam musí být. Hele, já to zase skipnu, protože to cestování asi nikoho nebaví. Kdo by se na to koukal, že jo? Takže uvidíme se až po cestě. Tak jo, máme tady misi od Plata. Jak to bude probíhat, to budu sledovat takhle nějaký blbý auto, no tak to nebudu sledovat. To mě vytáhnu. Aha. Tak. To jsem sem najel, tyjo, na popravu. Dobrý. To jsem fakt nečekal, že to takhle se mnou vyjebe. Tak dobrá. Takže to bude chtít munici. To zvolím jako první. Nejdu, Alberto. Doplňme munici. Koupím nějaký lékárny, vestu. Ale by mohlo stačit, že jo? A teď si dát sakra bacha. Počkej, hele, ještě. Tady bych mohl se připomnul granáty, dobrý, máme. Nadnovím ty auta, když mě vidí pokropím granátovou salvou. Tak, kde je ten kokot? Aj. Do krytu. Hop. Dej, tak chcípněte, zmrdí. On to ještě nepřebil, vole. No tohle ale super jebka, ty vole, normálně. Takže já se budu kryt někde tady v tom... krytu asi, já nevím, tyjo. To je skutečný tohle. Tohle je fakt neskutečný. To prostě udělali takhle na schvál, aby jako prostě hráč to musel několikrát opakovat, než přijde nějaký spot. Ale já si zase vezmu munici do tyhle. Protože tohle bude chtít asi opravdu velkou zásobu munice. Takže nějaký granáty taky. Vytáhnu tady M16 a uvidíme, jak to klapne, neklapne.
Tady by se to chtělo krejt, ale no to nepůjde. Tak dobré. Vypadnu odsaď a půjdu sem. Takhle, hop. Tohle půjde. No vědá. Stačilo se trošku krejt a je to. Jdeme to asi na Ečku. Věděte, no, jo, já musím držet Ečko. Proč to není na Kvěčku teďka? Vysvětlete mi to někdo. Vždycky jsem mačkal Kvěčku a najednou musím zmáčknout Ečko. You must be Vinegar. My name is Lincoln Clay, motherfucker. Nigger? Lincoln Clay? These things mean the same thing. Hmm. Tak tohle se Markánovi asi líbit nebude. A už se pomalu, ale jistě blíží na řadu. Otevři mapu, vyber úkol. No, teď tady je taková zásadní to. Zásadní věc, že tady zase jako nic není, jo. A už mi to začíná docela hrát s tím, ta hra, protože já si myslím, že by se měl obsadit ještě tohle. Takže já to vidím tak, že to tady když tak případně střihnu a uvidíme, co se ještě tady musí stát. No tak jo, hele. Prostě jsem tady projel celou tuto tu čtvrť. A zjistil jsem, že tady těch odpadcích prostě ještě zbývaly nějaký patlíky s prachama. Ale viděli jste, ta hra to vůbec neupozorňovala. To je fakt neskutečný tohle. Takže pokračujeme. Dodělal jsem odpadky, tudíž můžeme obsadit tuhle tu čtvrt s těma odpadkama. Já nevím. Tohle je Barclay Mills. Hele, dobrý, tak tohle dáme Vitovi, protože Vito už má. Tato ta kráva má jenom dvě čtvrtě, a to je asi jedno. A on, jo, tadyhle už je, aha, tak dobrý, dáme to tady. Dáme to tady krávě a poslední čtvrt bude pro Vito. A je to. Vito prostě už svoje má. Jak říkám, nechce, aby to dopadlo nějak špatně. Ono i tak je vlastně na výběr, jak to může dopadnout, to je na tom to nejlepší. Že i když jsou všichni spokojen, tak jako by to má na výběr, ta Vito, Lincoln. Má na výběr, co se stane. Tak, kde ta Maria Bava? Tohle bude ideální konec epizody nakonec, hele. Apparently they're having trouble with the business and he can't afford to pay me, but truth be told, I'm glad to be out of there, away from that place. Is Puppy at the dump now? Yeah, why? What are you gonna do? Are you gonna kill him? All depends on Puppy. I'll be seeing you, Maria. I'm still not sure what Mr. Simmons got himself into. No, we don't. Konfrontuj Paula Pupyho. No, možná bych si to mohl nechat na příště, ale já to teďka konfrontuju. Obsadíme území a pak příště, jestli bude nějaká mise, tak ta bude až příště. Já mám takový pocit, že pak bude obsazování toho posledního území. No a tím už se blíží konec hry. A jak říkám, až to dohrajeme, tak tam ještě prdnu to DLCčko Faster Baby.
Já bych se mohl zahrát jako teoreticky teď, že jo, ale já to nechám jako po dohrání té hry. Ono se pak normálně v tom městě dá asi pohybovat dál, myslím. Teda nemyslím, vím. Tak, vestu máme nějakou. Munici, hele, já to zavolám všechno. Ale moc toho nemám, co? Takže si ještě uložíme něco ke konciliérimu. Hele, jak to tam, králu. A tady si vyzvednu jenom munici. A vestu. Let's go, motherfuckers. No. Jo, dobrý. On vystřelil, ale... Vyhledávání, no to je dobrý. Když vyhledávají, tak je to v pohodě. Hlavně, ať nevolají ty skurvený posily. A tamhle ten kokot míří nějak, ne? Já pořád mi nevidí, ale... Chodí do té rány, ne, to je v prdeli. No toto video ani nebude pořádně vidět, protože jako to není rozmazen kvůli kompresi, ale opravdu, že ta hra je takhle rozmazaná, jo. Ta komprese to už jenom dodělá. Ale já tam fakt vidím úplně hovno. A další jde na popravu. Tam mají nějakou tu, ne? Cestu prostě na předem definovanou takhle. Dobré. Se s tím nebudu srát. Jste. Už jich tady moc nezbývá, co? Odpadáme jak švestky. Vole, kam to vlez? To by se dalo taky zase nevhodně komentovat. To děláte si prdel. Přebíj to, vole, a jdeme si pro Simonce Pupiho. This puppy here is Fermi. Tancuj, tancuj, jo, to víš, přežije to, protože je to... Hele, teďka je to zase kvěčko. Hezký. Fuck me. I'm gonna fucking die in a dump. And even that's too good for you. No vida. Dneska toho uděláme docela dost, jak koukám. Tohle je Kassandra teda. A zase bude obsazení celý čtvrtí, no a ta po nějaký Kassandře. Uvidíme, co bude. Jako jestli bude nějaká mise, tak tu nechám už na příště, ale... Sám nevím, jak to probíhá. Každopádně je super, že už se blížíme fakt ke konci. Eventually I got a witness to come forward with information that implicated someone other than Sammy Robinson. A woman who lived near Robinson's place saw Sal Marcano and his son Georgie leaving the bar the night of the killings. I tried to bring Sal in for questioning, but all my efforts were blocked by a Judge Holden, who we now know was on the take. Promluv si s Donovanem. No, tak, ale to je jednoduchý. Prodloužíme všechno příště už zase.
Každopádně vypadá to, že příště se budeme začínat nějakou misí. Paráda. Konečně to zase jede, tyjo, není to jenom nuda. Tak se zatím mějte a uvidíme se u 12. dílu pak, nebo... Počkej, tohle je vlastně už 12. No tak u 13. Šťastná 13. Doufejme. Takže zatím nazdar. Mm.